Přátelé a kolegové, dobrý den. Ukážeme si způsob vytvoření kešového účtu pro vás, kdo už máte účet v Interactive Brokers. Nemusíte zakládat úplně nový účet, ale vytvoříte si v rámci vašeho stávajícího účtu pod účet. Čili na interactivebrokers.com se přihlásíte do account managementu. Jste v account managementu, vypadá to takto a vy se dostanete, tam už rozkliknutý, sem na to settings. Jo? A dáte si account settings, a vytvoření nového účtu probíhá tady, na tom Create, Move, Link a tak dál. Jo, kliknete si a dáte si tady vytvořit nový účet, bla, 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 a budete pokračovat. Nezapomeňte, že tam musíte dát cash. Bude to po vás nejspíš chtít znova ověření totožnosti, čili třeba řidičák a nějaký výpis účtu z banky a podobně. Ofotíte na telefon, přihrajete si. Já v tom nebudu pokračovat, abych si nevytvořil další, že už ho vytvořený mám. A že ho budete mít vytvořené, až vám ho schválí, což bývá do, potom do 24 hodin, to je velmi rychlý, když už tam jeden účet máte, tak potom si můžete převádět mezi svými účty tady přes ten transfer. Jo? Tak si tady můžete dávat transfer funds, čili můžete si tady převádět e, interním transferem peníze z jednotlivých účtů na účty nový. Myslím, že to je jednoduchý, nic složitýho na tom není. Držím palce a ať se daří. A hlavně nezapomeňte, ten účet pro L3, pokud nemáte 25 000 dolarů a výše, musí být cash co Takže, když budete tvořit, tak tady v tom settings. Nezapomeňte, že jak budete pokračovat, ještě jednou kážu tímto způsobem bude individuální a pojedete dál a nezapomeňte si tam pak vybrat co a co. Čus